poznámkou přihlásil. Prosím, pane ministře, máte slovo, a pak pan poslanec Drábek. Vážený pane místopředsedo, já bych chtěl vaším prostřednictvím vzkázat svému kolegovi, předsedovi poslaneckého klubu ČSSD, Jeronýmu Tejcovi. Nikoho jsme tady nekryli. Svobodně jsme hlasovali o návrhu. Já si vyprošuju takovéhle výraz, že jsme někoho kryli tím, že jsem využíval své ústavní právo a hlasoval jsem buď pro, nebo proti, nebo jsem se zdržel, nebo jsem se neúčastnil hlasování. Já si myslím, že veďme debatu klidně ostrou, ale věcnou, bez těchto silných sloves, bez těchto silných výrazů. Moje kolegyně Lenka Koutová jasně řekla, jak to bylo fungovat. Jestli říkáte něco o veřejné zakázce, tak to není věc parlamentu, ani jednotlivých poslanců. Takže do té debaty o tom zákonu a o legislativním prostředí to vůbec nepatří. A pokud máte pochybnosti, tak konejte, jak myslíte, nebo jak vám zákon ukládá. Přece vůbec nebudeme o to, jestli někdo vypsal dobře nebo špatně na nějaké ministerstvo zakázku. To není přece věc poslanců a poslanecké sněmovny. A kdyby ta karta byla dobrovolná, jak jsme si dohodli, tak si myslím, že my všichni, vy i my, a zejména klienti těch karet a držitelé těch karet, jako mnoho problémů nezpůsobili. To, že si někdo pak vykládá jiným způsobem zákon, a já si myslím, že špatně, a patřím těm, kteří říkají, že mě někdo doběhl, protože to mělo být jinak, než bylo domluveno, to je jiná věc. Ale bavme se věcně, kladme normální argumenty a nechme stranou takové ty věci, že jsme tady někoho kryli. Kryt někoho je skoro kriminální činnost. Děkuji. Tak, já jenom teďka vám řeknu, že pořadí faktických je paní poslanec, vám nedám. Pak byste musel se přihlásit řádně. Tak já si dovolím jenom opravdu faktickou. Tady někdo říkal, respektive byl to ministr dopravy, že se ohrazuje proti slovíčko krýce. Já bych rád připomenul, že Ministerstvo sociálních věcí a práce pod dobrou nálepkou toho, že budeme bojovat s příživníky a budeme zvyšovat adresnost sociálních dávek, tak v tomto velkém heslu, bezesporu pozitivním, se ne na jedné, ale několika zakázkách na MPSV doslova a do písmene ztrácely peníze, ku příkladu shodou okolností k tatínkovi Kristýny Kočí. Shodou okolností v návaznosti na první půjč ve věcech veřejných. Shodou okolností v atmosféře, která vedla ke snaze rozbít koalici. Shodou okolností v situaci, kdy tady byly větičky o tom, kdo komu dal 120 milionů. Shodou okolností momentu, kdy se bez výběrových řízení tady na MPS rozdávaly zakázky na základě výběrového řízení Ivana Langra na ministerstvu vnitra pro změnu na ministerstvu sociálních věcí a práce. Jinými slovy řečeno, slovíčko krýt je v tomto směru zcela na místě. Zcela na místě. A to, že někdo říká, že to nepatří do sněmovny, protože se to naopak dotýká kroků kriminálních, tak je zapotřebí říci, že v tomto směru naopak toto kriminální slovíčko bohužel do sněmovny patří.